jdeme se zase bavit o tom, jdeme se zase bavit o Streamers Clash. To je strašně, to nemá takový znění, víš co, Clash of Stars má lepší, to bylo. Kdybyste si měli vybrat, pod kým byste šli pod Team Chat? Já si chtěl tak z legrace udělat tier list, víš co? Protože ve finále na tom Streamers Clash máme Nekryta, Kuky, Freeze, Herdina, Ruba, který mi teďka vypadl, Spajka, Steraka a Xnapiho. A to vezmu asi po pořadě, ty brďo. Jenom nemám tušení, jaký Elo má Nekryt. Protože si Nekryta neznáte. Tak to je klučina, který dělá lorová videa o lolku. A já mám strach, že tam jeho znalosti končí, že to nebude nějaký gameplay mistr, ne? To bude něco průměrného. On je silver, Nekryt je silver. No. Tak ale zase Nekryt vypadá pozitivně. Mám ho rád. A musím ho dát asi do CT ručet. D? Silver nebude Dčko, ne? Já bych řekl, že Nekryt bude mít takovýho toho týmovýho ducha, chápeš? A jelikož ho mám fakt hodně rád, jakož to content creatora, tak musím říct, že by povzbudila i mě. Kuky. Kuky je tuším Platina Diamond, a Platina Diamond, Emerald Diamond. Je to žena, takže kluci se budou chtít předvést, jo? A zároveň já bych řekl, že ona hraje velice decentně, chat. Já jsem koukal asi tak jako 2 hodiny na její stream, tak asi tam neměla gameplay někoho jiného, tak bych řekl, že actually good. Že na to, že je tady jedna z nižších divizí, tak není vůbec ztracená v té hře. A bych pod ní asi hrál rád, ale není to podle mě winning con. Ale bude to pravděpodobně lepší jak Nekryt. Je něco poznáme X. Xnapy, OK. Tu nerozumím, kde jsi zahrabaný, ale OK. Já dám Kuky asi na Nekryta. Čistě proto, že je lepší hráč a bude mít taky motivaci. A zase mám pocit, že ona není taková povzbudivá, chápeš? No a teďka jdeme. Teďka je šli, jdeme do kontroverzní části, kam dát Freeze, chat. Kam mám sakra dát Freeze? Protože on hraje dobře. Má game knowledge. A já mám pocit, že Freeze bude pro svůj tým vyloženě toxický. Že to je důvod, proč... Jak kdyby nezůstal v nějakých týmech, chápeš? Nevím, jestli pod ním chceš vyloženě hrát. Dčko, jsi blázen. Jsi blázen. Kuky je B tier, pro mě asi ano. Však se toxicita přidává k winrateu, hleda hovno. Víš co, třeba Xnapy je takový ten člověk, který když něco zahraje špatně, tak utrousí něco ironického. A řekne, že se máš hrát dobře. Freeze podle mě řekne, že jsi čurák. Takže já nevím, já ho asi kvůli tomu demoutnu z SK do Ačka, ne? Sice je to asi nejlepší hráč. A game knowledge, ale nemá tam toho týmového ducha, vy musíte tryhardit společně, že jo? Herdin. Jdeme na Herdina, chat. Kam dáme Herdina? Já mám mírný strach, že já jsem ještě neviděl Herdina hrát lolko na streamu, já rychle čeknu, jestli jsem ho viděl už to. Dneska stream Minecraft, Souls-like od tvůrců R2D2, no tak tady nebyl lolko. Herdin to netryhardí, chat. Netrefí ani Malphite Air do 4 lidí, no ale Herdin není podle mě tak toxic jak Freeze. Herně bude něco asi mezi Kokim a Nekrytem. Jestli je teda Nekryt Silver. Ale on by se do toho mohl opřít a actually to začít tryhardit. Ale mám pocit, že už nemá čas, že už tady máme 19. draftuje se 21. A prvního už se hraje, že on už nemá čas na toto tryhardit, tak jak by měl. Což by mohl. A že do toho jde teda rekreačně, takže já ho neironicky dám vedle Nekryta. Sorry chat, ale Herdin už není dvojnásobný mistr České republiky, to už bylo hodně dávno.
Herdy nestýr, ani B bych nedal, já dám Cčko, no. Asi B bych dal teda. Takže to je žena div, já si myslím, že Koki bude aktuálně hrát asi líp jak Herdin, zvlášť protože hraje celkem aktivně, že? A teďka tady máme Roba. Tak jo. Já to dělám nerad, chat. A tier. Rob nehraje lolko. Tuším stejně to má Sterak, Daria, Spike. A záleží, jak to Rob vezme mentálně, protože on, když se mu nedaří, tak zvládne. Nebýt jako pozbudivej, ne toxic, ale nebýt pozbudivej, chápeš? Takže tohle jsou podle mě, teďka přijdou tři piky, které jsou vyloženě rekreační hráči lolka. S který když draftneš, tak nevyhráváš. Takže já jako nevím, kam dát Roba. Asi D tier, ne? To bude asi můj nejhorší pick. Já prostě pocit, že jakmile draftneš Roba, tak nevyhráváš, teda jestli nebude vykompenzovaný, že tam budou nějací challenger hráči utahat, víš co? Že třeba si dělám Morče, tak dostanem Morčeho a takový. Spike. Spike je podle mě člověk, který zvládne také tryhardit. Otázka je, jestli hraje lolko. Ne. On hraje GTA RPčko right now. Myslím, aby tryhardil League of Legends. Nejde nic. Mohl to být C-tier chat, ale Spike se rozhodl, že raději bude erpit. Jak kdyby byl rok 2022. Než aby actually začal tryhardit a vyhrál 500 000. Seragdary. Seragdary je fajn, ty brďo. Serag bude asi S+. Serag má vlastní item chat. Já teďka nevím, jestli ten vlastní item je výhoda nebo nevýhoda. Protože víš co, co když já budu hrát třeba Zerata a budu mít v týmu Steraka, já přeci musím postavit Sterak. Protože ho mám v týmu. Mám v týmu Steraka, tak postavím Sterak. A na Zerata mi to nesedne. Takže prohráme, protože budu trollbuildit. Mám v Riotu. Já nevím, já bych řekl, že nad Robem a Spikem musí být, protože je pozitivní. Je mi teďka přijde trochu blbý nechat Herdina v C týru, kde jsou úplně average lolkaři. I když nevím, Sterak hraje Dotu, že? Chudák Herdin, ty brďo. Vůbec mu to nedělám rád, ale já dám Steraka vedle něho čistě, protože Sterak je pozitivní a dokáže podle mě motivovat ten tým. I když sám nebude předvádět zrovna skvělý gameplay. Sterak je B aspoň. A v čem? On ti nic nenabídne, kromě úsměvu. To je ten problém, víš? Taky bych ho dal na B, chat. Vy to hodnotíte podle toho, jaké máte rádi. Ne, podle toho, já to hodnotím podle toho, jak by se mi s nima hrálo a jakou bych měl šanci na výhru, chápeš? Nedávno hrál lolko, no, já vím, on zapne lolko jednou za měsíc, nebo za měsíc, za půl roku. To, že ho hrál nedávno, neznamená. Každopádně se dostáváme k one and only mýmu S-tier picku, chat. Snappy, nejenom, že je hodně recentní hráč, já bych řekl, že ta znalost toho lolka samotná, není tak odlišná od Freeze, jakože neznalost, to umění toho lolka. Já fakt kdybych si měl vybrat, jestli se mám opřít o midlanera, který to umí jako Xnappy, nebo o AD carry, který to umí jako Freeze, tak se opřu o Xnappy, chat. To si bych raději hrál se Xnappym. Zvlášť musíš taky dbát na to, že Xnappy na rozdíl od Freeze má toho týmový ducha. A jak jsem řekl, on sice utrousí něco ironického, ale naučí tě to hrát v průběhu hry tu hru. A když chce, tak tryhardí strašně dobře. Takže Xnappy je můj one and only S-tier pick. A nejhorší na tom je, že můj sexistický duch teďka je celkem naštvaný, protože já mám neironicky Koki na Bčku před 5 muži. A tohle je asi můj favorite playlist, tier list. Takhle bych to asi chtěl. Co byste měnili, chat? Nějaký argumenty?
Já si neodnesky myslím, že Freeze tam drží toto ono, ta jeho mentalita. Na tom... Ačku. Herdia z dobé typiku. Já bych se nebál Herdinovi dát Apic. Ten turnaj má fungovat tak, že pravděpodobně budou ti streameři kompenzovaní, tím pádem, když máš Snappyho, tak on nemůže draftovat stejně dobrý hráče, jako třeba Spike. Takže kdyby Herdin teďka tryhardil lolko a hrál solo queue místo toho, aby hrál R2-D2, tak já jsem schopný ho dát výš, možná i do Apicu. Protože Herdin asi nehytne nějakou divizi a bude moc draftovat lepší hráče, tím pádem bude mít objektivně lepší tým než třeba Snappy a Freeze. A zároveň on zvládne tryhardit a zvládne dělat na, na této prince takovou tu tank duty, chápeš? On pikne Malphite'a a prostě to utankuje. Sice netrefí jediný Erko, ale hrál by se s ním asi dobře. Jenomže on to teďka netryhardí a má na to podle mě málo času. Ty kolik, to jsou necelý 2 týdny. Takže proto ho necháme takhle nízko. To mě zajímá upřímně, jak to rozhází. Ten systém funguje tak, že mají rozpočet 1000 pointů a hráči by měli mít různé pointy, různou cenu podle toho, jako mají divizi. Což nechápu, protože tam nebylo zmíněno, respektive co jsem četl já, jako jestli se tam počítají jejich vlastní pointy, chápeš? Že podle divize těch hráčů, že budou mít ubraný, ale měli by mít podle mě. Jinak jako tam nemůžeš mít Xapio a Freeze, to by bylo mezi něma, že jo? Ještě se můžeme dostat do turnaju, to je jenom mezi streamerama, sice malýma, ale mezi streamerama. Tohle to jsou největší hvězdy, které skládají týmy z různých streamerů a pak se jdou poprat do Steam Clashe. Snappy je úžasný shot call, já si taky myslím, že se to ujme líp jak Freeze, no. Já si to upřímně myslím. To vím, lenčí, je šance se tam dostat. Už asi ne, to už má asi plno. A kdybys to řekl měsíc zpátky, tak budeš pravděpodobně muset streamovat, třeba řekněme pro 20 diváků, to bude úplně v pohodě, lolko. Takže dáme třeba Les Bazira, no pokud to vzal a pokud to vzali, oni neberou asi toxic lidi, takže opat, Les Bazira a takový, tam nenajdeme. Vím, že tam uvidíme Detaina, vím, že tam uvidíme Kanzera, vím, že tam uvidíme... Zukiho, třeba. Prostě spoustu malých low streamerů a pak nějaký větší variety streamery.